Čau, já vás zdravím a zdraví vás Pegas, no já vás zdravím u 13. dílu z našich Minecraft Let's v klasickém Minecraftu. No a teďka jsme tady mě dole v podzemí, ale já vám ještě ukážu jednu už úplně super trooper věc, což je tada, Minecon Cave. Je to dost pěkná věcička, nebyl jsem na Minecon, budu asi točit video, jak ji můžete získat. Ale každopádně nejdřív nám bude tohle, bude že, tenhle díl, kde ji uvidíte, a pak bude, asi natočím další, ještě nevím, jak to natočím, protože Fred neumí nahrávat internet, ale to nevím, takže tak. Potom další věc, jsem našel 7 emeraldů, mám nový krumpáč tady, se sektačem jedničkou, ten jsem asi před nějakýma 3 hodinkama udělal. Expil jsem zase naší spider trapce, jsem si mám, jo, normál. Já když expím, tak to dávám na hard vždycky. To jsou trapdory, že jo. Jo, protože oni prostě jakoby se rychleji spawnou. Takže to tak, co další věc bych chtěl říct, tak jo, nebojte se soutěží, která měla si časově asi včera, jsem nezapomněl. Jenomže je malý problém, a to takovej, že já jsem si včera něco udělal s kolenem, takže jsem nemohl prostě nic točit, byli jsme asi 3,5 hodiny v nemocnici, takže jako fakt super, že jsem to bez měl čas. Takže já jsem si těch 7 emeraldů, který teda vytěžím na jedna, ještě dělám to, takže jedna, tady nevím, kolik jich padlo, ale se hodně. Kolik? 15 emeraldů ze 7, to je pěkný, to je více jak polovina. Takže určitě asi by jsem chtěl potom najít nějakou vesnici a jít někam najít. No. No, co má spidři, to už to nepojím. Tady je spider, aha. No, co dneska naplní bude díru, uděláme teda ty botičky, ty věky, to ještě vyenchantíme. Když jsou teda sice starší. Ale to mi prakticky nevadí, já potom měl kovadlinu a vylepším se. Projekt jako protection. No, mohlo by to být lepší, ale to, jo, co dál, to si možná všimli, mám 56 arrow, udělal jsem si šípy, protože jsem si šel na to, jak ji získat. Paráda. Ale to taky umřeš. Víte, tak to si padají taky. Zatím jako nějaká práce venkovní na baráku není třeba asi, protože já ani jako nějak jsem s tím docela spokojený, s tím, jak ten barák vypadá. Takže v pohodě. Když tak možná časem, ale já ještě vůbec nevím, jak dlouho budu dělat tuhle sérii. Creeper! Tak, jo, taky, jo, to jsem vám chtěl říct. Přišel jsem na to, že když do Creepera střelíte šípem, tak on jakoby nebude, jakoby bude chtít vybouchnout, ale pak když ho dorazíte mečem, tak je, pojď, tak už je to dead. Já jdu uložit emeraldy, tak uvidíte, že mám prostě nějaký diamanty zase navíc, myslím, že jsem jich měl 11, mám 19. Goldy, co, já tady nechám všechno, co je důležitýho, jakože tenhle meč taky, co teď vezmu, šípy určitě. A tyhle ty věci, ty se asi hodí sebou, tohle určitě vezmu, tohle. Tady nemám žádnou česku s materiálem na vonu, takže tak, ty, to si nechám pod sebe, ale dirt můžu jít uklidit. Dobrý. Já jsem asi ready to go. Teď si najím doma ještě kejků. Ty kejky vůbec neubývají, protože jo, já nevím, Bane of Foxes, jo, ty kejky vůbec neubývají, protože já jsem jich ještě vzal z 10, tak jich mám nějakých, už tam jenom 5, ale zase jsem si je přidělával, takže takhle, a dneska chci hlavně sejmout, tady to bude stále vedení. Jo, já jsem ho zabil, dobře. Jo, vlastně já úplně nemám rád, teďka to tady právě chci nějak upravit. Ale nevím ještě čím. To vezmu. Je tenhle ten můj těžící krům. Ale to tady jako roztěžím asi.
tady roztěžit ty zase tady nějaký úplně loupej gaz, úplně mě zase střílí. Jo, dobrý, je po něm. Prostě úplně, to zabíjel, ty gasty. To tady potom nějak srovnám, že jo, já tady mě prostě, tak úplně totálně vadí, jak to tady hoří všechno. Úplně mi to strašně vadí. A vadí mi taky tady ten zvuk z toho Nether portálu, to je úplně hrůza. Ani nevím, proč tyhle mi to museli zničit ten portál, mi tak udělat takový práce navíc. Přemýšlel jsem o tom, že bych si do toho Minecraftu hodil takový ten mod, že když vám bouchne creeper nebo když vám bouchne tentečko, takže se to srovná. Jakoby, nebo to je myslím jenom po creeperovi, teďka nevím, to asi jenom po creeperovi. Mám to na, je to na našem, na tom Minecraft serveru, na tom bloku, zase se to sem po mně někdo nezapříjí, že jo. Vlastně. Hej, ale už, jako, Gaste, už mě nebavíš. Fakt mě nebavíš. Už mě provokuje a docela mě to vadí. Jako, trošku úcty. Jasně, teď mi znič portál a já ti fakt něco udělám. Jsi smrtvej, ne? Jo, dobrý. Ježiši. Tak teď se mi to tady podařilo nějak spravit a další gas mi to tady zničí. Tohle se mu to samozřejmě musí teď člověk schovat, no. To je největší otrava. Tak, kde bude další gas? Tak teďka musíme vymyslet nějaký schody nahoru, protože tady dřív byly, že jo, a teď už tady nejsou. To tady musím vykoumat. Asi ne, bejď. Ale když, tady, to tady dám. Tak. Tohle. Ještě tady by se hodila. Jo, a tady to vidím na vlastně. Jo, mám to, super. Tak jdeme tady schody. Jdeme do pevnosti. Jestli všichni víte, kde je, tak se nemusíte teďka říkat do jaký pevnosti. Ne! Umřeš. To je další zvolenáč. Tady to je starosta. Jako nepadá z nich vůbec moc expů a to mě trošku mrzí. A mě tady nic nebaví ani jako že ty čerpy, jo, takže já vždycky, když to jde, tak je. Se sílám tady dolů, jinak tam jsem si udělal schody, to nevím, jestli jste viděli, protože já jsem jeden díl totiž točil a nenatočil jsem ho. Ale hala, spadnou na gold ingot. Super. A jo, tam na ty, co jsem chtěl říct, tam k těm schodům jsem totiž udělal, tady ty schody jsem udělal v jednom díle a nevím teďka, jestli to byl ten díl, který jsem zrovna nenatáčel, ale teďka asi nejspíš zemřu teda, ne, zemřu. Tak rychle najíst, úplně srdíčka. Ufřit toho, nemám na to náladu. Takhle. Hle. Já ho trefil. Hezky. Tohle taky. A? Ne? Jo. To pěkně. No to stačí, to je jedno. Jen dojdem sem pro ty XP aspoň. To je hrozný zvuk, já se už bojím úplně. Tam,
Mě to mám takový pocit, jak kdybych do mě šla jako 10 tisíc na jedno. Já se omlouvám, já mám prostě nějakou rýmu úplně strašnou. A jak mě bolí v krku. Ale dobrý je to, že jsme se tady jako s nima jako dělali a teď jsme ještě někam ani nedošli. Tam víc, že se bude to bylo o šípek. Pardon, 34 šípů, že nevím, to je jedno. Aspoň se chci dostat sem nahoru. Tak, dobrý? Mhm. Tam, tak dobrý. To nemohlo být, OK. Meď bych si měl asi udělat lepší, co? Na tom zapracuju do příště. Na meči, protože meč asi není úplně třikrát OK. Nekoukat se na ně. Ježiš, já tak ani nevím, kudy... Jo, tady tu se jde. Já myslím se ale, že jsem zapomněl, co s tím. Vidíme ní. A zase slyším to, co jsem vůbec nechtěl slyšet. Ale je to dobrý. Slyším blaze. Jo, ten skeleton. Víš, ty se tady seknu. Padni dolů. Taky jsem přemýšlel nad tím, že už budeme jako mohla spadnout, a ne. Je, máme ten silk touch. Jo, vezmeme si tady. Tady to se mohla taky vyrát. Lagy? Jo, 13 bude. Ještě nemám zapalovat, už je něco. To je špatný. Pevnost. Teďka nevím, někde jsem našel portál dokonce, ale tohle je ta... To je divný, že on prostě nikdy nespadne. No je ta pevnost fakt velká, tyjo. Já to dělám z toho, protože nemám torčky. Tady dělám tak nějak jako, že šipku kam. Tak mu tady jenom šipečku. Jakým směrem, hustý. Dobrý, to si to líbí. Jo, to je tady, já už vím, kde jsem. Už vím. Tady teda nic. Tak, tady konec, ne. To vypadalo, že by byl konec. Jo, tady to je, tady to ono. Tady takhle to bylo. Jo. Tady je ten spawner. A ty blazáky. Myslím, že Gaste, nestřílej na mě. Kde saš, aspoň se mi ukaž, ne? Čelem. Nepříjemná věc je to. Pojď blíž, ne? Se mě neboj, lejzáku. Postav se mi čelem.
No, jasně, když nic spadne, tak. Dostal si se do rohu, haha. No, ale on je 10, jo? Jo, on je 10. Tamhle ještě zabiju tamhle toho. A v té věži to ukončíme. Look at myself. Okay, bum, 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 bum. No, protože nemůžeš voletět, to je nevýhoda. Nahoru, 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 nahoru. Ano. No, tady si to zastavíme. Dobrý. Už jsem to sice nemusel dělat takhle. No, ale to je všechno, takže... Jo, to je pěkný pláštík, co? No, takže já se s vámi teda rozloučím. Mějte se pěkně. Určitě se podívejte. Nevím, jestli se ukáže před tímhle videem nebo po tomhle videu vyhlášení soutěže. Rozhodně počítám, že by to mělo být dneska 11.12. Protože soutěž se uzavírala včera, takže komenty, které jsou už dneska, tak ty už se nepočítají, takže to je v pohodě. Myslím, že tam je něco okolo 20 soutěžících, hru už mám připravenou. Tak jo, takže zatím se mějte a uvidíme se u dalšího dílu, anebo u soutěže, nebo u nějakého logu. Tak jo, zatím čau.